Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci k výsledkům perinatální péče v České republice za rok 2019. Vítám zde ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dobrý den. Vítám zde paní Alenu Štefovou, náměstkyni ministra. Dobrý den. Vítám zde pana doktora Petra Veletela, vedoucího perinatologického centra Ústavu pro péči o matku a dítě. A vítám zde také paní Alenu Zernerovou, porodní asistentku Centra porodní asistence nemocnice na Bulovce. Dobrý den. Poprosila bych o úvodní slovo pana ministra. Dobrý den, dámy a pánové, děkujeme, že jste přišli na dnešní těžkou konferenci, která se týká velmi pozitivního tématu těchto dnech, a to je, to jsou výsledky perinatální péče za rok 2019. Možná, že si pamatujete, že vlastně v minulém roce jsme prezentovali taktéž tyto statistiky a oni se už vlastně vytváří 25 let, tedy pan primář Veledel je jedním z autorů, to znamená, je tady skutečně už validní srovnání vývoje této oblasti zdravotnictví v České republice a myslím si, že docela jistě říci, že porodnictví jako takové je jednou z výkladních skříní našeho zdravotnictví, že máme skvělé odborníky a skvělé výsledky v řadě oblastí na světové špičce i právě ve spolupráci nebo ve srovnání se zahraničím ve spolupráci s WHO, kde jsme schopni skutečně se porovnat v rámci světových statistik, tak skutečně Česká republika v tomto směru je na tom velmi, velmi dobře a výborně. Každý rok tedy ta nová data jsou takto sbírána z celkově 88 pracovišť, kde se tedy provádějí porody. Jsou to jak ta velká centra, perinatologická centra, intermediální centra, tak i samozřejmě ty menší porodnice. Ten systém funguje velmi dobře, vlastně tak to bylo už nastaveno od roku 95, že tady je nastavena síť jak těch specializovaných center, kde jsou schopni se postarat odborníci o nějaké závažné průběhy porodu, patologické jevy, tak samozřejmě i ty menší porodnice, kde se primárně zabývají standardními fyziologickými porody bez větších komplikací. Pokud se podíváme na ta data, tak Česká republika, to je asi to nejdůležitější, má jednu z nejnižších perinatálních úmrtností v Evropě a jeden z faktorů, který k tomu vede k tomuto dobrému číslu, je, že za posledních 6 let poklesl podíl novorozenců s porodní hmotností pod 2500 gramů, což vede právě a podporuje snižování perinatální úmrtnosti, to znamená klesl podíl těch nedonošených dětí, miminek a počet císařských řezů také nadále je pod mediánem Evropy. Někdy se v médiích a různých veřejných debatách hovoří o tom, že v České republice je vysoký podíl sekcí, tedy císařských řezů, a když se na to podíváme skutečně v rámci jako mezinárodní srovnání, tak Česká republika je pod mediánem Evropy a na rozdíl od jiných zemí, kde o tom může možná hovořit pan primář Veledel, který má právě zkušenost WHO, kde ten podíl vlastně císařských řezů stoupá stále někde na 45%, 50%, tak u nás v roce 2019 jsou to nejčerstvější data, 24,2% císařských řezů v České republice, což skutečně v tom mezinárodním srovnání vůbec není špatné číslo. To, co také je velmi důležité, a je to pozitivní trend, že za poslední dekádu významně klesl počet vícečetných porodů, což je významný parametr, protože vícečetné porody jsou ze své podstaty rizikovější a vedou k celé řadě komplikací a průběh porodu je bezesporu složitější a více zatěžující. Když se podíváme v procentech, tak v roce 2010 to bylo 2,13% vícečetných porodů, v roce 2019 v minulém roce 1,33%. To znamená, ten pokles je velmi, velmi výrazný a je to bezesporu pozitivní trend.
Česká neonatologie nabízí rodičkám špičkovou péči, která jim poskytována. Na druhou stranu pravdou je, že jsou zde i určité rezervy z hlediska, řekněme, té kvality péče a z hlediska komfortu péče. Víte, že jsme jako ministerstvo zdravotnictví reflektovali určitou společenskou poptávku, která je obsažena v konceptu center porodní asistence, což jsou vlastně centra, kde primární roli hrají porodní asistentky, které vedou porod, starají se vlastně o rodičku v rámci předporodní přípravy. A na druhou stranu ta centra fungují v rámci porodnic. Už jedno takové vzniklo v nemocnici na Blouce a jsou v plánu další. My jsme v tom tvořili určitý koncepční dokument, jak by ta centra porodní asistence měla vypadat, který byl posvěcen odbornou společností. To znamená, není to jenom skutečně o té porodnické péči, o té zdravotní péči, ale je to právě i o té kvalitě péče, zkrátka skutečně nějakého komfortu a přístupu k těm rodičkám, kde určitě ještě existuje prostor pro zlepšení. Na závěr bych řekl, že pro nás porodnictví jako takové je i velkou oblastí, kde se snažíme investovat. Jedna z posledních velkých investic, která byla schválena a je realizována v této době, je nová gynekologicko-porodnická klinika ve fakultní nemocnici v Brně za zhruba 2 miliardy korun, ale plánujeme investice do gynekologicko-porodnické kliniky u Apolináře ve Všeobecné fakultní nemocnici a další. Myslím, že i zde je ještě prostor pro zlepšení, stejně tak i z evropských fondů na oblast perinatologie šly nemalé prostředky. Takže myslím si, že porodnictví jako takové určitě patří ke špičce, ale snažíme se na tom stále pracovat, aby jsme se ještě zlepšovali. Myslím si, že všichni, kteří tady jsou u stolu, tak na tom aktivně pracuje, třeba za to poděkovat hlavně všem porodníkům, sestrám a pracovníkům v těch 88 pracovištích, kde se provádí porody a kde tedy uvidíte nyní výsledky za rok 2019, které bude prezentovat pan primář Veletela. Děkuji. Děkujeme za váš příspěvek a nyní bych poprosila o slovo pana doktora Veletela. Děkuji. Děkuji za slovo. Pan ministr vám vlastně uvedl všechna důležitá zásadní data. Já se je pokusím dále trošku více rozvést nebo ilustrovat. Na začátek bych chtěl zmínit, že ta prezentace, kterou předkládáme, je možná jenom díky úžasné spolupráci všech primářů porodnických pracovišť a jejich spolupracujících neonatologů. Jsou to data dobrovolná, fungující po již velmi dlouhou dobu. Jsou to data svým obsahem poněkud omezená, pokud jde o detail, ale velmi rychle poskytují základní informace, které jsou asi nejrychlejší vždy pro následující, pro předcházející rok v průběhu března dalšího roku. Prosím, další. Děkuji. Zde vidíte úplně základní číslo, které by vás mohlo zajímat. Vidíte zde vývoj počtu porodů. Zde jsou uvedeny porody ve zdravotnických zařízení od roku 2013 a vidíte, že v posledních 7 letech jsme byli svědky, 6-7 letech jsme byli svědky nárůstu počtu porodů ve zdravotnických zařízeních. Nyní meziročně mírný pokles, ten pokles je menší než 2000 porodů za rok. V zásadě tento graf dobře doplňuje projekci vývoje obyvatelstva, pokud jde o živě rozené děti, která byla představena v roce 2008 Českým statistickým úřadem a která je kalkulována do roku 2030. My pravděpodobně budeme očekávat pokles počtu živě narozených dětí a podle té projekce i podle té střední varianty projekce vývoje obyvatelstva by v roce 2030 mohlo být pouze 90 000 porodů. V roce 2019 to bylo 112 000 porodů přibližně. To nejdůležitější vlastně, to, co chceme představit, je, že porod a těhotenství je v České republice tak bezpečné, jak je může být v současné době i v mezinárodním srovnání. Zde vidíte vývoj perinatální úmrtnosti. Perinatální úmrtnost je úmrtí plodu v těloze a úmrtí novorozence, který se živě narodil
a zemřel v prvním týdnu života. To je takzvané perinatální období. A všechna úmrtí, která nastanou v tomto období, jsou perinatální úmrtí, kdy to základní členění je na časnou novorozeneckou úmrtnost, to je červená linka, a mrtvorozenost, to je černá linka. Vy zde vidíte také linku fialovou, která vám ukazuje vývoj dlouhodobý, historický, kde ta perinatální úmrtnost v minulosti dosahovala hodnot vyšších než je 15 promile. Zde vidíte, že ta fialová linka klesala a klesla až v hodnotě 3,3 v roce minulé. Nicméně toto číslo není to číslo, které byste si měli pamatovat, protože se opírá o starou definici porodu, tam nepatřily děti, které se narodily mrtvě pod 1 kg a které byly zařazovány do kategorie potratů. Nicméně Česká republika, dokonce ještě před změnou oficiálních pravidel, již od roku 2010 zaznamenává všechny porody plodů od 500 gramů, které jsou uvedeny v tomto grafu, a dokonce i všechny porody plodů pod tuto hranici. Čili to modré je celková perinatální úmrtnost a její vývoj od roku 2010. Vidíte, že v roce 0 to bylo 4,55 případů perinatálních úmrtí na 1000 narození, což je hodnota v mezinárodním srovnání vynikající. Hlavní komponentou této hodnoty 3/4 tvoří mrtvorozenost, tedy úmrtí plodů v děloze. Jsou to všechny případy ztráty těhotenství v průběhu těhotenství, zcela vzácně v průběhu porodu. A pouze 1/4, tedy 1 promile, nebo někdy méně než 1 promile v posledních letech, je takzvaná časná novorozenecká úmrtnost. Je to proto, tento podíl, že ovlivnit celkovou perinatální úmrtnost je samozřejmě snazší, když se dítě narodí a vy ho máte ve svých rukou a můžete se o něj dobře starat. Naši neonatologové dostanou dítě z rukou porodníků, pokud možno v co nejlepším stavu, a jsou jejich klinické postupy a možnosti jsou tak výborné, že dosahují hodnoty úmrtnosti celkové 1 promile, časná novorozenecká úmrtnost, což je mimořádně dobrý výsledek. Další graf vám dokumentuje to, co již pan ministr zmínil, že v posledních letech se snižuje podíl novorozenců nízké porodní úmrtnosti, tedy novorozenců pod 2,5 kg. A to i v některých podkategoriích, jak je barevně na grafu ukázáno. Proč je to významné? Je to proto, že ta úmrtnost perinatální je zásadně největší v těch nejdříve u těch kategorií nejdříve narozených dětí, čili velmi předčasných porodů, či porodů, které mají nějaký problém s vývojem toho miminka v děloze. Vidíte, že v roce 2013, tam jsou hodnoty kolem 8%, v roce minulém byl podíl novorozenců v té kategorii pod 2,5 kg 2% za celý rok. Čili to je jednoznačně pozitivní faktor. Je to dobré zmínit, protože existuje celá řada negativních faktorů. Negativní faktor je například to, že stárne populace. Stárne populace těhotných a starší těhotné nebo těhotné vyšších věkových kategorií mají bohužel větší riziko nejrůznějších komplikací, které to těhotenství či porod mohou ovlivnit. Pan ministr také zmínil síť perinatologických center. To je opatření, které má své počátky v polovině 90. let a mělo mimořádně velký význam a má stále mimořádně velký význam na ten celkový perinatologický výsledek. My nemáme skvělé výsledky, protože jsme jediní na světě, kdo má dokonalý neonatologii a skvělý porodník. To si nemůžeme tak úplně jednoduše myslet. Ta klinická práce musí být dostupná těm, kteří ji potřebují. A ne všechny porody jsou pochopitelně předčasné a ne všechny porody jsou rizikové. Systém je nastaven tak, že všechny závažně předčasné porody a těhotenství s komplikacemi nebo patologiemi jsou směrována do center perinatologické péče. Ty úrovně jsou dvě. Jsou centra nejvyšší, perinatologická centra intenzivní péče a stupeň nižší, perinatologické centrum intermediární péče. Pak jsou základní pracoviště. Ta základní pracoviště v České republice fungují skvěle. Oni si ponechávají
fyziologické těhotné a jakmile jsou schopni identifikovat riziko, odesílají na tzv. Vyšší pracoviště. To odesílání, ta centralizace toho rizika je nesmírně důležitá právě proto, že ta perinatologická centra mají podle zákona, podle vyhlášek Ministerstva zdravotnictví takové vybavení materiálně technické, personální a hlavně mají tu expozici té práci tomu, že se tím předčasným porodem zabývají dnes a denně, tudíž ty výsledky jsou skvělé. A to dítě, pokud se narodí v centru, v nízké hmotnostní kategorii, má významně lepší výsledek na to, že přežije a že přežije eventuálně bez nějakých závažnějších komplikací. Tahle ta tabulka vám právě ukazuje procento centralizace novorozenců těch tří nejnižších hmotnostních kategorií. Ty tři sloupce vám ukazují kategorie 500 až 750 gramů, 750 až 1000 gramů a 1000 gramů až 1500 gramů. A první tabulka jsou data za rok 2018, druhá tabulka za rok 2019, ta dolní. A růžový řádek vám ukazuje, že ti inboard, to jsou ti, kteří jsou dovezeni na vyšší pracoviště ještě v děloze. Říká se mu transport intero, protože ta děloha i v případě komplikací rizika je pořád ten nejlepší inkubátor. A to dítě, pokud se narodí na tom pracovišti, tak má významně lepší šance. A vidíte, jaká je ta koncentrace. Ta čísla modrá vám ukazují tu koncentraci v těch hmotnostních kategoriích nejnižší a jsou mimořádně vysoká, tam tím to se může Česká republika opravdu chlubit. A to je ten druhý velice významný podíl na tom celkovém výsledku. Nejenom to, že máme dobré kliniky nebo skvělé kliniky, ale protože ten systém je dobře zorganizovaný a že opravdu celoplošně funguje. Další obrázek, další tabulka vám ukazuje některé základní parametry. Poslední sloupec je pro celou Českou republiku, kde vidíte těch 88 porodnických pracovišť. Vidíte, že porody dvojčat v České republice v roce minulém byly 1,3, respektive 1,33% ze všech porodů. Porody trojčat v absolutním čísle pouze 6 v roce minulém. Nízká porodní hmotnost, podíl v České republice 7,04. Frekvence císařských řezů 24,2%. Podíváte-li se na perinatologická centra intenzivní péče, kterých je 12, pak vidíte, že oni pracují s velkou intenzitou, s velkou objemovou zátěží, protože téměř 33% všech porodů v České republice se odehraje v těchto 12 perinatologických centrech. Je zde významně vyšší koncentrace logicky porodů vícečetných nebo porodů dvojčat. Jestliže ten celostátní průměr je 1,3, tak dvojčata v perinatologických centrech 2,6. Všechny porody trojčat se odehrají na těch vyšších pracovištích. Nízká porodní hmotnost, významně vyšší koncentrace, než by odpovídalo průměru. Pochopitelně frekvence císařských řezů je v perinatologických centrech také vyšší, což souvisí s tím vyšším zastoupením rizikových kategorií. Ty poslední tři řádky, ten řádek forceps, porodnické pleště, ukazuje míru naší intervence v situacích, kdy už nelze porod řešit jinak a musí skončit takzvané přirozenými cestami, nicméně s dopomocí instrumentem, a to jsou buď porodnické pleště nebo VEX, čili vakuum extraktor. Ta celková míra přesahuje těsně 3% a je to jedna z nejnižších mír v Evropě, kde obvyklý rozsah je mezi 6 a 17%. No, čili u nás je to mimořádně nízké, podobné je nám Slovensko a myslím, že i Maďarsko. No a poslední řádek ukazuje perinatální úmrtnost, čili ten skvělý výsledek pod 5 promile pro celou Českou republiku, zase logicky ve vztahu k tomu zastoupení patologií perinatologická centra mají pochopitelně tu perinatální úmrtnost vyšší. Nicméně zásadním způsobem přispívají k tomu, že ta celková je nízká. Tento graf vám ukazuje vývoj našich míry naší intervence vyjádřeno císařskými řezy. Ten císařský řez je nesmírně důležitá metoda, technologie, kterou potřebujeme často pro záchranu života nebo zdraví. Někdy taky použijeme zbytečně, někdy taky použijeme zbytečně neúmyslně.
Vidíte, že ten vývoj, sledoval ten vývoj celosvětový a docházelo k nárůstu od roku 2000 z hodnot asi 13,5% na hodnoty 26,3% v roce 14-15 a pořád v těch letech jsme byli, jak bylo již zmíněno, pod mediánem Evropy. To znamená, že u nás se nekonala ta obrovská epidemie císařských řezů. A od té hodnoty 26,3% ty hodnoty klesaly v následujících třech letech až na hodnotu 24 v roce 2018 s nepatrným zvýšením 0,2% v roce minulé. Ten vývoj tedy není dramatický, netvrdím, že je to jediný možný vývoj. Na druhou stranu nelze říci, že by se u nás konala ta bezbřehá epidemie císařských řezů, jak jsme toho svědky v některých jiných zemích, jako je Rumunsko, Bulharsko, Turecko, Skotsko. Můžete se podívat leckde. A ty hodnoty dosahují těch hodnot, jak už zmínil pan ministr. Toto jsou ty asistované instrumentální porody v situaci, kdy porod postoupí tak daleko, že už nemáme jinou možnost a musíme ale pomoci, tak abychom ochránili zdraví toho dítěte. Řekl jsem, že ta celková úroveň přesahuje těsně 3%. To žluté jsou porodnice, je vakuum extrakce a to modré jsou porodnické kleště. Od roku 2011 ten podíl porodnických kleští, který u nás byl tradičně používanější, tento instrument, klesá ve prospěch vakuum extrakce, která je z některých úhlů pohledu výhodnější. Na druhou stranu nelze porodnický forceps odstranit z repertoáru porodnické práce, protože někdy řeší i situace, kdy vakuum extraktor selže. Toto také bylo zmíněno a je to poměrně významný a dramatický pokles podílu počtu porodů vícečetných na celkovém počtu porodů od roku 2004 do roku 2019, roku minulého. Vidíte, v roce 2010 jsme měli úplně nejvyšší podíl vícečetných těhotenství v Evropě. Nebyla žádná jiná země, která by měla větší podíl vícečetných. A podařilo se to snížit na hodnotu 1,33 v roce minulého. Já vám řeknu, proč je to významné. Podívejte se, levý graf vám ukazuje celkovou perinatální úmrtnost u jednočetných těhotenství. Je to stabilní na nízké úrovně. Když se podíváte na pravý graf, to je totéž perinatální úmrtnost, v tom členění na časnou novorozeneckou a mrtvorozenost pro vícečetné. Je tam větší meziroční fluktuace, protože ty počty jsou o něco menší, ale v zásadě to říká, že perinatální úmrtnost, tedy pravděpodobnost, že dítě zemře v těhotenství nebo kolem porodu, u dvojčat především, je 2 až 3x vyšší než u těhotenství s jedním plodem. Proto pochopitelně klesající podíl dvojvícečetných těhotenství je z hlediska společnosti nebo populace výhodný. Je to především, proč vlastně mají takový výsledek ta vícečetná těhotenství, i když se o ně velice staráme, i když je koncentrujeme do center a tak dále a tak dále. Je to proto, že ve velmi vyšší míře se rodí předčasně, nebo s nízkou porodní hmotností, chcete-li. Tady to ukazuje, že nízká porodní hmotnost u dvojčat je u vícerčat, je více než, nebo v průběhu let téměř desetinásobná ve srovnání s těhotenstvím s jedním plodem. Také intervence z vyjádřené použitím císařského řezu u vícečetných, což jsou především dvojčata, je téměř 80%, zatímco u jednoho plodu je to 23,5%. Čili to jsou data, která jsme schopni získat z této databáze od primářů českých porodnic a jsme v zásadě pyšní na to, že jsme schopni držet nízkou úroveň prenatální úmrtnosti pod tu hranici 5 promile bez ohledu na negativní vliv demografických faktorů. To znamená v naší situaci především rostoucí podíl těhotných a rodiček vyšší věkové kategorie, držet vysokou míru centralizace rizikových a patologických gravidit a novorozenců na ta pracoviště, která jsou schopná a zvyklá se o tyto rizikové novorozence starat,
a současně ta skvělá organizační a porodnická práce je komplementována vynikajícími výsledky neonatologů, kteří jsou schopni zabezpečit v naprosté většině případů zdravý vývoj toho novorozence po té, co se živě narodil. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme za váš příspěvek a nyní bych poprosila o příspěvek paní náměstkyni Štefkovou. Takže já moc děkuji a dovolte mi, abych pokračovala, navázala vlastně na ta data, která jsme zde viděli a která právě demonstrují to, že vlastně ten náš systém je opravdu velmi vyspělý, že je velmi vlastně až téměř výjimečný v tom srovnání mezinárodní a vlastně, že cílí skutečně na to, na tu maximální bezpečí matky a novorozence v rámci perinatální péče. Kam ale bychom chtěli ještě dál, zdálo by se, že není už kam, je právě to, o čem už tady hovořil pan ministr, že bychom rádi vlastně kultivovali to prostředí ještě i pro to, co největší vlastně pozitivní zkušenost s porodem pro každou maminku vlastně ve stávající síti porodnic. My přitom vycházíme tedy ze záměru, který jsme již také představili a který vlastně cílí na to, aby opravdu byly ty představy a přání těhotné a rodící ženy co nejvíce naplněny. A také zároveň, abychom využili co nejvíce potenciálu porodních asistentek, to znamená jejich samostatné práce. My ten koncept center porodní asistence neznamená nějaké budování nových porodnic, ale je to opravdu organizační změna, organizační struktura v systému stávajících porodnic, s tím, že by právě porodní asistentky především poskytovaly péči jak předporodní, porodní, tak i poporodní právě ženám s fyziologicky probíhajícím porodem. My ten koncept již máme do určité míry vlastně nějakým způsobem můžeme představovat. Je to do určitý míry základ toho metodického doporučení, které bychom chtěli v průběhu co nejbližších měsíců prezentovat. Prošel už tento materiál také i schválení odbornou společností České gynekologicko-porodnické společnosti, ale také i další, která sama je uznává, že je vydá jako samostatný doporučený postup právě pro odbornou společnost. My jsme také diskutovali tady tento dokument už na radě vlády pro rovnost žen a mužů a také vlastně toto doporučení, jak říkám, je již dnes vlastně připraveno pro to, abychom ji mohli konzultovat i s dalšími odbornými společnosti před vydáním ve věstníku Ministerstva zdravotnictví. Ten koncept vychází tedy z toho stávajícího systému sítě porodních porodnic a snaží se právě nastavit na tu maximální míru bezpečnosti, odbornosti, ale zároveň také i toho přátelského, co nejvíce přátelského prostředí. Pilotní projekt, který probíhá již v nemocnici na Bulovce, je nám dokladem toho, že je to správná cesta. My jsme ještě předtím, než jsme právě se do tohoto záměru pustili, jsme se snažili zmapovat také názory žen ohledně míst pro porod. A použili jsme studie v spolupráci s agenturou STEM, která cílila na populaci žen ve věku 18 až 60 let. A tato studie proběhla v podstatě na přelomu srpna a září v roce 2019. Ty výsledky pro nás jsou velmi, velmi důležité pro to, abychom viděli, jakým způsobem pokračovat. Důležité je, že víme, že matky opravdu si studují informace ohledně mateřských témat. Dokonce je to 82% žen, které si zjišťují informace o místu porodu a ta čtvrtina z nich dokonce velmi, velmi pečlivě. A tato studie nám ukázala, že 97% žen chce rodit v porodnicích. Je to také pravda, že vlastně ty ženy, které byly ty vyšší ročníky, ani také jinou možnost neměly, vždy teda se spíše snažili a brali nejbližší porodnici jako jasnou volbu. My tyto preference toho porodu v porodnicích převládají i napříč různými skupinami žen, nejenom po stránce jejich věku, vzdělání nebo místa bydliště, ale my také vlastně hodnotíme i jakési postoje žen, které podle jejich smýšlení na ty tradiční, liberálně, radikálně smýšlející a důležité je, že právě se i v tomto třeba ty ženy liberálně smýšlející 97% by volily pro porod porodnicích.
zdravotnici. Možná pro větší takové ujasnění si, kdo je, jaké postoje tady sledujeme, takže my s tradičními názory jsou ty, které určitě by doma nerodili, vnímají porod doma jako hazard se zdravím a souhlasí tedy také mimo jiné i třeba s plošným povinným očkováním. Těchto žen je zhruba 76%, alespoň v tomto vzorcu. Ženy liberálně smýšlející projevují větší pochopení pro různé volby alternativního místa porodu, nevnímají tedy porod doma jako právě tu striktně jako hazard, a těch je 22%. A pak jsou to ty ženy radikální, které by opravdu raději rodily mimo porodnici, a těch jsou zhruba 2%. Co je vlastně nejdůležitější při volbě místa pro porod? Určitě to je právě ta kvalita zdravotní péče a také i ta možnost vlastně řešit nečekané komplikace. Nicméně vedle toho je také velice důležitá právě komunikace s těmi, kteří se o ženu starají. A toto je pro nás také jakýsi impuls tomu, abychom právě ty změny cílili na to, aby byla prováděna dostatečná komunikace s rodičkou. Dokonce ta komunikace tady podle této studie ukazuje, že je vnímaná jako důležitější než třeba ten moderní zdravotnické vybavení nebo příjemné prostředí a tak dále. České ženy opravdu vnímají porod jako jakýsi proces, který by se měl odehrávat s lékařskou asistencí. Možná je to i určitá mentalita, že Češky opravdu ve vztahu k porodům jsou možná opatrnější než některé třeba ženy u nás na západ. A to ale, co je důležité, zase vnímají to, že jestliže porod probíhá dobře, měli by lékaři co nejvíce respektovat přání rodičky. Také lékaři jsou jako vybraní jako ty, kteří podávají co nejvíce a nejlepší informace o místech pro porod a ženy jim nejvíce důvěřují. Jsou to ale také i doporučení a komunikace od přátel, rodiny. A možná tady z tohoto grafu pak vyplývá, že poměrně vysoké procento žen, které vnímají, že právě ty informace sdílené na některých sociálních sítích, webech a internetech, že nejsou úplně validní a důvěryhodné. My jsme také už pro potřeby tady téhleté studie uvedli tady tento koncept center porodní asistence jako model, který vnímáme, že to je vlastně pracoviště, ve kterém se poskytuje, nebo celý porod probíhá v rukou porodních asistentek, ale je tam vždycky ta možnost té komplikace, která by byla řešena okamžitě lékařem, a že porod by po celou dobu probíhal také v jakémsi soukromnějším prostředí jednoho z příjemně zařízeného porodního pokoje, ve kterém by měli tedy také s rodičkou být i přítomny její doprovod. Co bylo důležité, že tady tenhle koncept určitě zaujal a že vlastně naprostá většina žen by opravdu tady tohleto prostředí vítala. Zase tyto centra pozitivně vnímají i ženy, které jsou vstřícnější právě k těm přirozeným porodům, a to je pro nás opět signál, že bychom měli tady touhletou cestou jít. A vlastně, že ten náš námi představovaný koncept je jakousi cestou právě třeba pro ten segment liberálních žen a žen aktivních například i také na online diskuzích. Takže vnímáme, že by třeba mohlo oslabit i ty hlasy žen, které se možná někdy až příliš hlasitě vyjadřují i v médiích proti porodům prostřední porodnic. Koncept center tedy zaujal 2/3 žen, velmi dobře reagují také na ty nejdůležitější aspekty, které právě ženy při volbě místa pro porod zvažují, a tím je tedy opravdu kvalita zdravotní péče a zdravotního vybavení, ale zároveň to řešení nepředvídatelné komplikace a zároveň příjemná komunikace těch, kteří o rodičku pracují. Takže my v tomto duchu budeme pokračovat a tento koncept doufáme, že budeme moci představit co nejdříve. Děkujeme a nyní bychom poprosili o slovo paní Alenu Wernerovou, porodní asistentku Centra porodní asistence Nemocnice na Klinice. Dobrý den, já pracuji jako porodní asistentka už téměř 30 roků. Začínala jsem v malé porodnici, kde základem vedle ošetřovatelské péče o maminky byla především komunikace. Když jsem před 9 lety přešla na Bulovku, tak jsem viděla, že systém té péče a vůbec komunikace s těma maminkama je úplně jiný. Jaký k tomu byl důvod?
malé porodnici přeci jenom jsme měli těch porodů mnohem méně. Starali jsme se především o fyziologické porody. Byl prostě na ty maminky dostatek času. Na té Bulovce před 9 lety, když jsem tam přišla, bylo poměrně málo personálu, hodně porodů a docela i dost patologických porodů. Tím docházelo dost často úplně k takovým rutinním přístupům ke maminkám a k tomu vlastnímu porodu. Před 2 lety pan profesor Zikán, který k nám na kliniku nastoupil, přišel s návrhem zřízení Centra porodní asistence. Jehož cílem by bylo poskytování bezpečné a respektující péče se zachováním kompetencí porodních asistentek, což bylo velmi důležité. Protože v poslední době se především asi ve velkých nemocnicích ty kompetence porodních asistentek upozadily. Ta péče byla vedená dost často jako lékařská a to je bod, u kterého volají ty maminky po změně. Když jsme začali připravovat Centrum porodní asistence, čerpali jsme především ze společenské poptávky a z přání těch rodiček, které k nám docházely. Jelikož se jedná o ojedinělý projekt, tak jsme v České republice neměli moc inspirací, tak jsme se obrátili na porodní asistentky v Anglii, které tady u nás udělali 2 semináře, které byly pro nás velmi přínosné a ty porodní centra v Anglii jsme také navštívili. Všude bylo vidět, že základem všeho je komunikace s těmi maminkami, informovanost. Poslední dobou, posledních 10 let je moderním trendem vytvořit si porodu porodní plán. Ty maminky mají pocit, že něco udělali pro sebe dobře, že ten porodní plán, pokud ho budou mít sepsaný, bude tak dodržený a že ten porod i tak poběží. Většinou to tak pravdou není, ale vybrat se tímto nemůžeme. U těch maminek, který chodí do Centra porodní asistence, jsme zjistili, že většinou přicházejí bez porodního plánu. Je to tím, že porodní asistentky se jim dostatečně věnují. Maminky jsou dostatečně informované. Poradna neprobíhá rutině během 10-15 minut s lékařem, ale probíhá v klidném prostředí s porodní asistentkou minimálně 30 minut a tyto schůzky těch je několik před tím porodem. Ty maminky přicházejí potom do porodnice klidnější, mají pocit bezpečí, už vidí, do jakého prostředí přicházejí a tím se nám posouvá potom kvalita toho porodu. Můžeme říct, že za ten rok jsme zjistili, že maminky, které jsou takhle dobře připravené, edukované před tím porodem, je lépe rodí. Ze začátku jsme měli v Centru porodní asistence, když jsme začínali, 7 porodních asistentek, které poskytovaly tuto péči. No, během roka 3 otěhotněly a jedna se odstěhovala, takže nám zbyly jenom 3, ale není zájem jenom ze strany maminek, ale i ze strany porodních asistentek z Prahy i z okolí, takže se nám rychle podařilo nabrat nové porodní asistentky. V současné době jich pracuje v centru 13. O ty služby toho centra je velký zájem. Maminky velice rády navštívují poradny porodních asistentek. Zpočátku jsme byli střízliví těm odhadům. Mysleli jsme si, budeme mít tak 4-5 na ten určitý den, ale během 14 dnů, co jsme otevřeli centrum, jsme měli 20 maminek na den a museli jsme otevřít další poradnu, aby jsme uspokojili tu poptávku. Velký zájem je i o individuální péči asistentek. Je to sice na standardní hrazená služba, ale ty maminky se schází s tou jednou konkrétní porodní asistentkou již v průběhu těhotenství a porodní asistentka jenom přijede k porodu. Ten celý porod je jenom s nimi a navštíví maminku i v 6 hodin. O tuto službu je také velký zájem. Teďka v červnu jsme otevřeli 2 nové apartmány nadstandardní, které zase zlepší zase o krok tu kvalitu poskytování péče.
máme všechny porodní pokoje na Bulovce s vlastním sociálním zařízením, ale tyto apartmány ty jsou zařazeny do nadstandardních, mají maminky porodní část a relaxační část, můžou tam být se svým doprovodem i třeba s dvěma členy, to je na jejich rozhodnutí. Děkujeme moc za váš příspěvek a děkujeme vám všem za pozornost a nyní je prostor pro vaše dotazy. Prosím. Já bych se ptala, že jste podle vás za dobrý den, jak bych se chtěla zeptat těm centrum porodní asistence, jestliže to máte už zkoušené na Bulovce, máme teď nějaké výsledky, co se na výruženci, čiže dvě třetiny by byly pro tom rodit, tak existuje už nějaký plán, kolik, kde by měla tady těch centr vlastně vzniknout a vypůjčit svém horizontu? Tak jestli mohu, tak opravdu my připravuje ten materiál, který bychom měli zveřejnit ve věstníku ministerstva zdravotnictví. Ten dokument nemá být určitě nějakou direktivou, kterou bychom tedy oslovovat stávající síť porodnic, ale vlastně očekáváme, že bude takovým si vymezením a nějakým rámcem pro ty, kteří se chtějí tady tohoto cestou pustit. Myslím tedy vedení porodnic stávajících, kterých, jak bylo řečeno, je 88. A myslím si, že tyhle ty dobré příklady, které třeba právě Bulovka má, se kterými se chceme právě takto podílet a určitě i na těch odborných forech, na kterých budeme pokračovat, by měly být jakýmsi rámcem, například tedy by měl být tento dokument také opatřen jakýmisi vzorovými standardy, nejenom té komunikace právě třeba s rodičkou, ale také perinatologickým standardem, neonatologickým a vlastně také, kdo je fyziologická rodička, i toto je důležité, abychom vlastně nějakým způsobem definovali. Takže my vnímáme, že vlastně bude tady zájem o to jít touto cestou, některá zdravotnická zařízení už vlastně také tento model sdílejí. A je to o nějakých nastaveních, možná i pravidlech, ale především o tom, abychom dali, vlastně ukázali ten směr, kterým by se mělo porodnictví naší zemi vyvíjet. Ještě se doplám, je to v silách třeba i těch menších porodnic, tam zřídit nějaké určené porodní asistence, nebo spíš očekáváte, že budou vznikat při těch větších porodnicích? Protože taky je tady otázka personální, jestli na to bude vyškolený kolik personál. No, dáme. Myslím si, že je úplně jedno, jak je velká ta porodnice. Tady se jedná o péči o fyziologické porody. Takže i menší nemocnice okresního typu, která se stará o maminky s těhotenstvím na 36. týden, může si v rámci své péče založit centrum porodní asistence. Je to centrum porodní asistence není o prostoru, který byste si vyčlenili, že byste si postavili novou porodnici, ale je to o systému té péče. Je to změna v té péči. Ty maminky v těhotenství, pokud je všechno v pořádku, přicházejí do té dané porodnice, kterou si vybrali kolem 36. týdne těhotenství a chodí do těhotenské poradny jenom k porodní asistence. Pokud není žádná patologie, nic se neděje a to natolik by měla být ta porodní asistentka vzdělaná, aby odhalila veškeré patologie, tak maminka chodí k porodní asistence, potom ta porodní asistentka, jak už jsem říkala, přijede jí k porodu a absolvuje s ní celý ten porod, pokud není potřeba, lékař se k tomu porodu nevolá. Tak to funguje i na Bulovce. Máme část právě porodů, které spadají pod centrum porodní asistence, ty maminky chodí do poraden, porody vedou samostatně porodní asistentky, ale na té klinice máme i část porodů, které nemůžou vést porodní asistentky. Jsou to různé patologie, jak už jsem říkala, předčasně narozené děti. Ten provoz se dá rozdělit. Problém, jak říká paní náměstkyně, by byl u menších nemocnic s tím personálem, jo, protože na to musíte mít de facto dva týdny. A ještě jenom dodám, že vlastně takovým ideálem by opravdu bylo, kdyby bylo možné právě takovéto apartmány nebo prostě samostatné porodní pokoje zřizovat. Je to určitě také možná i malá, ale přeci jenom nějaká stavební úprava. V některých těch investičních záměrech, které zmiňoval pan ministr, už víme, že vlastně tyto nemocnice také přichází už tady s touto variantou péče o fyziologické rodičky, ale opravdu je to především v tom přijetí toho konceptu a nastavení nějaké organizační struktury v rámci toho daného zařízení. Je to také i o té propojenosti týmů, které vlastně porodních asistentek, neonatologů, perinatologů, ale je to také o tom, aby vlastně tam docházelo i k té
bych řekla, k tomu vzdělávání současnému a sdílení těch zkušeností a vidět, že se jeden člen z toho týmu může na sebe prostě spolehnout. Takže pořád nám jde o to, aby tam bylo vždycky zachované to bezpečí matky i dítěte. Další dotaz je ČTK. Nevidím na vás, ale já to znám. Já bych se chtěla zeptat na ta vícečetná těhotenství. Čím si vysvětlujete ten pokles a jestli to souvisí se změněnou organizací IDF? Děkuji za ten dotaz, je naprosto logický a máte pravdu, souvisí to s tím. Protože my jsme byli, ale to je vlastně taky úspěch toho, že jsme schopni prezentovat reálná česká data. My jsme před 10 lety prezentovali reálná česká data a ukázali jsme, že prostě ten podíl u nás je vysoký a že ten výsledek, ať děláme, co děláme, ať dobře koncentrujeme, ať se dobře klinicky staráme, je pořád horší. Tudíž vzniklo doporučení ve spolupráci s odbornou společností DACOVE, které směřovalo k takzvanému single embryo transferu, to znamená přenosu pouze jednoho embrya, tak abychom pokud možno nevytvářeli vícečetná těhotenství. A současně k tomu přispěla i ekonomická opatření taková, která, nevím, jestli vyjádřím úplně přesně, protože nejsem odborník v této oblasti, ale podporovala větší nebo delší úhradu těch cyklů asistované reprodukce u žen, které právě souhlasily s tím single embryo transferem. To znamená, že to byla vlastně taková organizační a nakonec i odborná opatření, která přispěla k tomu, aby se snížil podíl vícečetných těhotenství, která ve značné míře jsou důsledkem metod asistované reprodukce. Děkujeme, další dotazy. Tak pokud už nejsou další otázky, tak děkujeme za vaši pozornost. Děkujeme.